Xi se máš dozvědět něco o informatice. Nenutně jen o programování. Nechceme tě tu vyloženě učit Python. Na druhou stranu, hodí se umět dobře ovládat ty nástroje, které člověk používá. V tomhle videu se proto podíváme na dvě zajímavé featurey v nových verzích Pythonu. F-strings a assignment expressions. Čas od času je dobré podívat se, co je v Pythonu novýho. Ke každému vydání Pythonu vycházejí také release noty. Já se k ním teďka pokusím doklikat. Oni jsou v dokumentaci Pythonu a ano, hnedka na začátku. F-stringy jsou nová verze, jsou nová feature z verze 3.6, takže já si otevřu release notek 3.6 od new a ano, tady jsou hnedka ty F-stringy. O co teda jde? Představ si, že máme takovýhle program. Tohle otevřu, tohle otevřu, ne. Ještě mám dva. Tohle můžu zavřít. A řekněme, tohle otevřu. A teď teda ten program. Program je takovýhle. Nedělá to nic překvapivého. Do řetězce dosadím pomocí tady toho placeholderu proměnou. To stejný můžu udělat následujícím způsobem, ne pomocí operátoru procenta, ale pomocí funkce format. Pokud tohle formátování řetězců neznáš, dá se to najít v těch začátečnických tutoriálech, anebo je tady taková jedna stránka, která to docela hezky sumarizuje. Víceméně jsou tady příklady, jak těch toho formatování s procentem, tak s funkcí format. A pokračuje to dál a dál, ukazuje to kromě procenta S, jak udělat třeba procento D a tak dál. Všechny ty detaily. Tak, a teď teda F-string. F-stringy fungují takhle. Můžeme místo placeholderu, nebo do placeholderu, napsat jméno proměnné, kterou chci vypsat. Takže vložím a spustím. Takže tohle je to jméno té proměnné, kterou jsem tady použil. Pokud se ten program spustím ve starším Pythonu, tak dostanu chybovou hlášku. Teď můžu zkusit hádat jakou. Co je první věc, kterou ten starší Python v tom programu nezná. Já ho teda spustím. Fajn. Vložím to sem. Aha, jo. Jo, kdybych tam vložil hledek pořádku, tak jasně, já vložím hledek pořádku. Takže tohle mě projde a tohle to už by nemělo. Ale jenom invalid syntax. No, to F-ko ho dostane. F-ko nezná, když je to verze 3.5. Tak a výhody? No, může to být přehlednější. A jo. Tak, a teďka teda něco z verze 3.8.0. Tak, otevřu what's new pro 3.8.0. A je to ten, chci ukázat ten assignment expression. Říká se tomu walrus operátor. Walrus je mrož, tady. A jmenuje se tak proto, že ty dvojtečky jsou jako, ta dvojtečka jsou jako oči a rovnítko jako klíže. Vypadá to teda takhle. Představ si, že mám, no použiju tenhle ten příklad. Představ si, že mám následující program. Tak.
tady se mi nelíbí to, že jednou volám len A a po druhý volám len A, abych se ho vypsalo ta chybové hlášky. To má samozřejmě jednoduché řešení. Zavedu si proměnou, kam si tu dílku uložím. Takže tady jsem pojmenoval N. Jenže tím přidám nový řádek, tak třeba se mi nelíbí tohle. Z Assignment Expression to vypadá takto. Že já si to enko nadefinuju rovnou v tom řádku s tím ifem. A tohle je Python 3.7, kde tohle feature nemám. Takže potřebuji otevřít Python 3.8. To udělám takhle, že to mám nachystaný. A vložím to sem. Spustím. Jo, a ještě nemám háčko. Tak, nadefinuju háčko. Fajn. A teď. A funguje. Teďka, jaký je rozsah platnosti toho enka? Když jsem si nadefinoval tady, budu je schopný použít i později. Ano, enko je pořád v rozsahu. Ještě možná jednou. Je to to stejné enko. To je taková specifická vlastnost Pythonu, možná to znáš, že můžu napsat funkci takovouto. A teďka už zase použiju ten Python 3.7, protože tohle je v pohodě v Python 3.7. Já si udělám funkci, která si do proměnné sine přiřadí jednu z těchto tří hodnot a potom mi vypíše. Tu proměnnou sine já do ní poprvé přiřazuju v tom zanařenou, takhle ji mám v tom ifu a použiju mu až po ifu. Ale ona je tady pořád vidět, protože v Pythonu, jakmile něco jednou definuju, tak už je to pak vidět až do konce funkce. To je specifičnost Pythonu, jiné programovací jazyky to takhle nemají. Tam by se ten sine ztratil tady a abych ho viděl i po ifu, tak bych musel udělat něco jako toto. Zadefinovat ho nad blokem, aby pak byl vidět na stejné úrovni zanaření dál v Pythonu. Toho udělat nemusím. Funguje to takto. OK. Pokud chceš mít fičovou řeckou tváří, tak doporučuji rozhovor s Emily Moorhouse, která tu feature, ten Assignment Expression, pro Python naimplementovala. Ten rozhovor je k nalezení tady, odkaz je v dokumentu odkázaném v komentáři k videu. Poštění na dlouhé zimní večery. Na závěr chci zdůraznit, že jak assignment expressions, tak ty f-stringy jsou jenom takové syntaktické libůstky. Pokud je použiješ, dobrý, můžeš to trochu zpřehlednit program. Na druhou stranu, to zmate lidi, kteří tyhle funkce ještě neznají, zmate to funkci zvýrazňování syntaxe ve tvém editoru, pokud v něm ještě není podpora pro novou syntax, a svazuje tě to používat novou verzi Pythonu, která nemusí být všude dostupná. Protože v XI používáme Python 3.5, znamená to, že tyhle funkce nemůžeš používat v automaticky opravovaných programech do XI. Za sebe bych řekl, že f-stringy stojí za to, protože člověk může použít čistý Python tam, kde by jinak potřeboval nějaké šablony. Oproti tomu, používání assignment expression bych se raději vyhnul. Mimochodem, ve starší verzi Pythonu se f-stringy dají fejkovat následujícím způsobem. To nebudu vysvětlovat, jen to ukážu. Takže takto. A, nikdo nevypisuje S-ko. Tak abyste mi věřili.